Dostáváme se k druhému bodu, který je obdobný. Tady žádají ti fotbalisté na 600 000 korun na pokrytí vlastních zdrojů na rekonstrukci fotbalového trávníku hlavní hradci plochy. Tady si myslím, že už je to spornější, protože oni jsou tam trošičku taky rozštěpení, jako by ti fotbalisti, protože na jednu stranu tady předseda pan Košárek s Vladimírem Halicovým byli s nějakým návrhem, nějakou studii na rekonstrukci šaten, že by rádi zrekonstruovali to zázemí, jak říkala Anička sociálky, a vybudovali tam něco opravdu slušnějšího. Na druhou stranu tady tu žádost zase na rekonstrukci, úpravu toho hřiště donesl tady Vašek Hanáček. Myslím si, že obojí dvojí nepůjde dělat na jedenkrát a že bychom to měli zvážit ještě. Navíc budeme projednávat teprve rozpočet po tomto zasedání, takže tady si skoro myslím, že bychom nemuseli jim tuto žádost schvalovat, ale dám vám prostor, jak co si o tom myslíte vy. Za to měli na finančním výboru, tam, kde tam pan Košárek je členem, a on teda říkal, že oni se zatím nebudou žádat na tu budovu, protože nemají zpracovaný projekt. Jo, že mají jenom tu studii, takže oni se teď dohodli, jak kdyby jako celé té je. Jo? Ne, takže to jsou dohodnutí, že teď zkusí tu dotaci na tu rekonstrukci toho hřiště, že oni to opravdu potřebují, že tam stojí voda. Já teda na fotbal nechodím, nedokážu tu posoudit. Jo? Ale že musí odkládat zápasy kvůli té vodě, jo? Že se jim to hřiště potom ničí, takže se prostě dohodli, nemají tu projektovou dokumentaci zpracovanou. Oni navíc. On říkal, že jim tehdy přislíbila něco elektroprojekta, že jim to udělá kdyby sponzorsky, že pan Gajda si mezi tím odešel z elektroprojektu, že se to tam nějak vyměnilo, že musí teď se vlastně vůbec pobavit, jak bude to financování toho projektu na ty šatny. Měl takovou studii, jestli je to asi ukazoval na to, kdy si taky ukazoval. Takže se opravdu dohodli jako celek, že půjdou první do toho. No, že tu budou zkrátka teďka neřeší, dá se říct. Nepočítají s tím do příštího roku určitě ne. Že by to nějak řešili do příštího roku. Ne do příštího, ale podle mě do přes příštího. Akorát, jako všichni víme, jak ty dotace z ministerstva školství jsou problematické. Ne? Takže jako já osobně si myslím, že jestliže to potřebují k žádosti o dotaci a případně pokud by vyšla dotace ve výši podle mě 80%, není to tu uvedené, ale myslím, že tam je 80%, tak to vidím jako zase přínosné, a že by to ta obec neschválila tu spoluúčast, když tam vlastně bude tolik finančních prostředků vlastně dotovaných. Já si spíš myslím, že ta dotace nevyjde, a takže vlastně příslib pro tu dotaci by se mohli dát. Já osobně si taky myslím, že to nevíde, jo, protože z toho možná to už se kolikrát a nikdy nikdo nic nedostal. Jo. Vidíte, že oni nedostali ani na tu sekaču. Že to je opravdu takové. Nejsem jistý, v jakém programu tehdy říkal, že to chtějí žádat, protože oni nemůžou dát obě dvě žádosti do stejné. A to si nejsem jistý, jestli oni to ví, ale on to tehdy tak jako zaobalil, že však to tak nějak bude. Já vím, že má být těch výzev víc jako příští rok. Jedině, že by to nedávali do té, co má teďka do konce listopadu, možná, že to mají do nějaké jiné. To oni zase můžou akorát udělat zase ten zásobník a zase ještě udělat jednu výzvu jako na dobrání těch našich prostředků. A bude stejné letos. Oni to budou mít nachystané a oni to stejně musí nachystat, protože oni si žádají ještě k té dotaci vlastně 60 000 na projekt. Dobře, ten projekt, kdy asi budou mít, nebo jak to časově vychází? Takže oni si žádají ještě těch 60 000 na projekt, to jsme dali do rozpočtu na to hřiště. Oni k tomu, aby si mohli žádat o tu dotaci, tak potřebují ten projekt. Tam by měla být výzva, on říkal, že asi do konce letna počítají s tím, že by to. Takže oni v podstatě. Takže oni vlastně jako, že tam skačí do řeči, oni vlastně musí mít projekt i na to hřiště. Jako, jo? Jo, oni potřebují první na to hřiště projekt a ten není součástí kdyby uznatelných nákladů, takže oni si žádají po obci peníze na ten projekt, udělají si do konce ledna ten projekt a pak si budou teprve žádat. A když jim to nevyjde, tak budou mít prostě projekt schovaný a budou si zkoušet každou výzvu. No dobře, a ty ostatní věci, pokud se týká tam těch šaten a těch sociálních zařízení a toho zázemí jako takového. To si budou teprve řešit projekt. Či to ještě vůbec jako projekt nemají na to. Oni měli jenom takovou studii nakreslenou, ale proto, aby si mohli žádat ty.
jak se žádalo o ty dotace předtím, nemusel být prý projekt, tak nám to teda tvrdil pan Hanáček, jo? Ale že teď je to zase změněné a už se ty podmínky zpřísnily a potřebují prostě už jako mít kvalitní projektovou dokumentaci. Předtím prý stačila nějaká jako taková omezenější, jo? Takže proto on vlastně i k toto žádosti o dotaci, k toto, teď co bude, no, potřebuje 60 tisíc na to, aby mohli udělat do konce ledna ten projekt. A to jsme dali do toho rozpočtu na rok 2017. Na těch 60 tisíc je kde? To bude v rozpočtu na rok 2017. A já nevím, proč si to teď dál, jestli možná teď ještě do konce toho listopadu chtějí zkusit tu výzvu teď, co je. To by musela být tam do konce listopadu, ano, ale tam, tam nemohli dát tu sekačku. Nemůžu mít dvě, jako je to taky divné, jako, no, proto jsem myslel, že... Jedna může být jako činnost a druhá může být... Mám pocit, že oni tam řeší, že jedno IČO může mít jednu žádost jenom. Ale teď nevím, co oni berou jako program a něco jsou subprogramy. Ale oni tam mají ty dva programy, takže já si myslím, že oni můžou mít jako, jo, v každém programu jednu. Tím si nejsem jistý. A tak to není náš ten program, jako je, ale určitě to je proto teď, aby to bylo v té... listopadové výzvy. Takže v tomto bonusu musíme říct, jestli jsme ochotní schválit 660 tisíc. Ano, v podstatě. Takže nechválíme pak ty 60, tak to je to 6 eliminant. No, to je to takové dost nešťastné. No, je to spíš otázka. Je to spíš otázka, jestli to není na, jako, na debatu při projednávání rozpočtu, protože jako, no, těch žádostí o sportovců je tam mnohem víc. Takže když my teďka schválíme těch 600 tisíc, tak už to musíme dát do toho rozpočtu. Tak bychom to měli dát do rozpočtu a to nemá smysl. Jinak to nemá smysl, jo? Tak je to takové jako... A teď je otázka, jestli, proč to opravdu tak tlačí, jestli to potřebuje dát do 31. nebo jestli... Já si myslím, že určitě proto to A co by znamenalo, kdybychom teď jim řekli, že to prodáme až pracovním a tím pádem to eventuálně schválíme až v prosinci, tak by neměli vyjádření obce. No, neměli vyjádření obce, to znamená, že by neměli plus bod, nic víc se nestane. Že si žádat můžou i tak a nebude. Žádat můžou i tak. To znamená, že to zase... No, ale oni, jako ta žádost musí mít zajištěné prostředky na dofinancování, takže i když to nedá obec, tak oni musí doložit, že mají ty prostředky nějakým způsobem zajištěné. Oni by vám museli napsat, nebo prostě napsat, že to zaplatí, jak kdyby on. No, ale tak jako z čeho, že? Oni to nedoloží ani vypísané na účtě, že by měli ty peníze. Tak je to jako, zase jako velká suma peněz, z které, ale když se to 20%, to znamená ta částka vlastně 3 milionová na to hřiště. Takže já bych byl jako zase pro, aby se tohle to využilo. Pokud by dotace vyšla. A druhou stranu tady ta pravý prognoza je jako velmi malá, to znamená, jak tady bylo jako řečeno. Takže proč tohle to nevyužít, kdyby to vyšlo? To jsou to asi velké peníze, které by se dali tak jako dostat od státu. Na druhou stranu zase je fakt, že to nedopadne tak, jak to dopadá nám, že teďka oni si žádají o 600 tisíc, není zpracovaný projekt, pak se zpracuje projekt, se může stát, že to bude 3 miliony 600, ale 4 miliony 800, ne? No tak, no jsi zvyklý už. No, někteří jo, ale někteří ne. No. Tak jo, oni to, já tady ještě vidím další žádost, jako to na nákup podnikových branek, jo, že to tady vlastně... Toto je v návrhu rozpočtu, ty branky, a toto je vlastně na rok 2017, to je návrh rozpočtu. Takže teď jde v podstatě jenom o ten předběžný příslib, jako jestli jo, nebo ne. Ale vy jsi se řeklo, že když se ty spolky budou snažit a žádat si peníze ještě někde jinde, tak proč bych ta obec nepodpořila? Dobře, ale opravdu zopakujem, že je férové říct to, co říkal Vlastík, že v podstatě teď, když řekneme, jdeme do toho, tak je to 660 tisíc a tím pádem bychom to měli mít v rezervě v rozpočtu už jakoby dané.
v tom rozpočtu, který tam projednal. No, tak těch 60 je. Tam je i 60 tam je. Tam je 60, jako je, ale ještě tam i 60. To tam je tyž. No, jako, že tak to tam je. Tam je. To tam je. No. Že už jsou pak by se ale jako. No, jako, že debata při pracovním projednávání, jako. Tak ano. Jo. Bez tohoto věmu asi bude potom. Ale těch 60 bude investovat určitě. Těch 600 je. 60 na rok. 60. Teď ještě není už jde nic. Teď je to pořád na celý rok. Jo, samozřejmě, o to tady. Ty se to nedíří. A takhle to přišla se viděla, že? Tohle pana starosti. Takže necháme hlasovat, jestli už není žádná diskuze jinačí. Takže kdo je pro, aby zastupitelstvo obce Zašova schválilo poskytnutí finančních prostředků do výše maximálně 600 000 Kč TŽ Zašova na pokrytí vlastních zdrojů k dotaci na celkovou rekonstrukci fotbalového trávníku hlavní hrací plochy? Kdo je pro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4, 5 se zdržel. Takže bylo to schváleno. Děkuju. Další bod máme spoluúčast zase pro hasiče zašovské. Hasiči zašovský dostali z ministerstva vnitra 450 tisíc na nákup zásahového vozidla. Taky potřebují mít zajištěnou tu spoluúčast schválením obce. Protože by sice schválený rozpočet, ale ten bude zase až za 14 dní. Když jsem viděl, že bude toto zastupitelstvo, tak jsem chtěl dát i těm hasičům tady tu jejich žádost, protože je to zdlouhavý proces, oni si musí poslat žádost, to ministerstvo musí někde zaregistrovat, je na to doba jednoho roku, to výroba toho auta trvá podstatně taky dost dlouhou dobu, takže se může stát, že nebo prostě je dobrý každý den, kdy ta žádost někde leží, má to svoje termíny, tak proto je to už tady zase schválené, ať oni můžou postoupit tu svoji žádost dál na to ministerstvo vnitra. Dotace dělá 50%? Dotace dělá maximálně 450 tisíc a druhých 450 tisíc musíme, aby oni chtěli to ministerstvo, ať máme schválenou 50%, teda vlastně na vnitř. Takže ono ve finále může to auto stát víc nebo méně, spíš víc, ale oni dostanou vždycky 450%, vždycky 450%. Co by se udělalo s tím starým vozidlem, které mají? Staré vozidlo stojí venku, to už je odepsané, to už STKčka neprošlo, takže už jim vlastně vůbec nejezdí. To znamená, teďka oni nemají čím jezdit ti hasiči, museli vyjet svým autem, aby měl nějaký výjezd. Ja, takže už toto technicko neprojde. Takže neprojde a... Co se stalo stržit? Nic taky? Toho auta? No. Říkal jsem Judymu ještě, ať to zkusí říct Liborovi Snozovému, jestli by to někdo nechtěl, kolik by stálo, on je zmíle, jestli by stálo za toto třeba vyvařit a buď to bychom si ho zkusili nechat tady na lekci, anebo bychom ho nabídli někomu bez vyvařování, no. Kolik by za to dal. To auto toho ruku výroby prostě to nemá ceny s tím vzdělání. A to jsou nejlepší auta, to cíl. Já jsem měl toho tranzita a já jsem se toho dneška toho lituju, že jsem se ho vzal. Kolik to máte? On má myslím 20 roků. Ne, to je 90. Vyčkat. No 7, ne? No, 6 nebo 7. No, jo, 20 roků. 96 myslím. Než by 24? Nebo 4, ne, nebo zohlete z toho Avio, ta Avio něco bylo taky 93, 94, to staré prostě, že oni už o tom mluví taky jako by delší dobu, že vždycky to, a oni nedostali nikdy na tu dotaci, že, než nešáli, a vy si vzpomínáte, už jsme měli teďka v rozpočtu vlastně 900 tisíc, že měli přislíbenou 200 tisíc, myslím, dotaci z kraje, že by se to auto dělalo, kupovalo, pokud by dostali tu dotaci z kraje, tam to nevyšlo, takže ty peníze tam zůstaly vlastně, a, takže, Je to teďka vůbec. A když ještě, když jsme byli na nějakém tom školení právě k té dotaci, tak tam mluvil ze Zlínského kraje pan Žajdlík a ten říkal, že Zlínský kraj se chystá všem obcím, které uspěly tady v té žádosti a dostali od toho ministerstva vnitra tu dotaci, přispět ještě částkou dalších 300 tisíc taky na to auto. Jo, což teda není ještě jisté, nicméně kraj slíbil, že se bude snažit to takto udělat. Takže oni by dostali ve finále možná až 750 tisíc, pokud by dal i ten kraj těch 300. To znamená, že by si mohli koupit nebo dražší auto? Ne, ono si furt milion, kolik byl auto, takže 750 dostanou. Oni stejně se nám bude prodávat toho milionu.
majáky. Ale chtěl by to znamená to rozpočet na ten příští rok, mají nějaké ty peníze jim na tu úpravu, protože víme, jak SDA Veselá, taky byla nějaký balík peněz na nákup auta a pak se tam dodělá. Máme tam prostě s těma 300 tisícema, jakoby nepočítáme, tak v rozpočtu máme 800 tisíc. Takže celkem by, i když nedostanu 300 tisíc od kraje, tak je to 1 250 000, a já si myslím, že to musí říct, že za to by to auto měli udělat. Jo, tak jestli není žádný další dotaz, můžu nechat vás. Kdo je pro, aby zastupitelstvo obce Zašova schválilo poskytnutí finančních prostředků ve výši 450 tisíc korun na pokrytí vlastních zdrojů dotaci pro jednotky SDH obcí pořízení nového dopravního automobilu? Kdo je pro? Tak. Jo, zdržel se někdo? Byl někdo proti? Takže všichni jsme pro. Takže děkuji, tím jsme vyčerpali program stanovený, dostáváme se k bodu různé, a někdo z vás něco do různého? Ne, tak můžu se chtěl zeptat, jak dopadly teď připomínky k územnímu plánu, jestli už to něco přišlo? Jo, to by asi přišlo. Přišlo tam o termín po to veřejné zasedání, že se něco mohli ještě dávat připomínky, přišlo jich několik, mě to bude připravovat městský úřad, ta paní Janušková na vyhodnocení a potom to vlastně nějakým způsobem se, když už bude provedené vyhodnocení, tak se to bude posílat ještě na dotčené orgány, aby se k tomu do 30 dnů ještě taky vyjádřili a teprve potom se to může zase znovu projednávat tady u nás. Jako já jsem se přiznám, že jsem si myslela, že by se to mohlo stihnout do prosince toho zasedání. Takže počítám až v tom případě. Až v březnovém případě, pokud by to bylo třeba někdy v únoru, tak bychom se domluvili, jestli... Že bychom udělali operativně třeba zase rány dřív, kdyby... No. My to potřebujeme zase kvůli tomu výjezdu, že? Takže tam... Takže několik připojenek to tam je. Jsou poměrně dost takové složitější, protože třeba i ten pan Kopiát, jak s tím výjezdem souhlasí, tak v podstatě ona si ještě posílala na ŘSD a na železnice si posílala žádosti na vyjádření, aby měla vlastně nějakou oporu v něčem, nějaký vyjádření. Takže vlastně čeká teď na tady tohle. To se napadlo zpracovat, takže to zpracování se předpokládá a to paní Janoškové, který tak asi bude vlastně na obec, nejprve se to projedná, no, na kresu. Já si myslím, že až do toho prosince. A bude to projedná na zastupitelstvo, nebo se to projednávat? Ne, v podstatě se to bude projednávat se mnou jako s tím určeným zastupitelem. No a bavili jsme se, že ještě se může třeba to vyhodnocení dát jakoby na zastupitelstvo, nebo jenom na vědomí vám, jako do mailu třeba, jo, jakým způsobem to bylo, tak jak jsme posílali předtím, takže by se to vlastně ta informace vyšla. To znamená, že bude informace, že se to bude jako vyhodnocení, nebo co? To vyhodnocení bude o tom, že tam je nějaká připomínka toho a toho a v podstatě my se stavíme k ní tímto způsobem. Jo, takže to dáš, nebo dáte jako na vědomí jako zastupitelům. Ano. Pak budete to zastupitelstvo, které buď to schválíte. Takže předpokládá, že tohle by mohlo být jako do konce roku. Jenom tohleto, a pak se to bude posílat těm dotčeným orgánům. Jo. Jo, takže já předpokládám, že to bude docení do toho do konce. Já jsem, prosím vás, jenom jednu takovou věc, kterou jsem ani nechtěl tady vzpomínat, ale po přečtení zašovského zpravodaje jsem se dozvěděl, že rada obce schválila vyloučení pana Volka ze stavební komise. Já jsem si vždycky až do dnešního dne myslel, že pokud se týká vyloučení někoho z něčeho, že se to víceméně týká kolektivních sportů, jo? Kde někdo něco provede, nějaký faul anebo nějaký přestupek a za to se vyloučí. Toto mě jako dost překvapilo, že se to objevilo jako ve zašovském zpravodaju a nejenom mě, protože já jsem se mu setkal jako s dost s mnoha lidma, kteří se mi na toto ptali, což jsem samozřejmě prostě nemohl odpovědět, protože zápis rady
jsem ještě v životě, co tady jsem nedostal ještě, takže já vlastně beru informace jenom z toho, co vlastně přijde v tom zašovském zpravodaji. Myslím, že je to dost nešťastné, protože mnoho lidí ví, že nikdy ještě tady nenastalo to, že by někdo někoho vyloučil. Tak se chci zeptat, jo, jestli ten pan Bolek prostě udělal takový velký faul, anebo tak někoho prostě fauloval, nebo prostě byl tak nový proti nějakým pravidlům, protože vždycky prostě někdo, když je vyloučen, tak prostě poruší nějaké pravidla. Děkuji. Chtěl bych se zeptat tady to. Tady. Jo, tak já si myslím, že stavební komise, těžko se to přirovnává asi ke kolektivnímu sportu. Stavební komise má být poradní orgán rady. Jo. My, ta stavební komise je od toho, když potřebuje rada s něčím poradit, nebo starosta, aby se měl na koho obrátit a nechat si poradit. Tak, jak ty stavební komise probíhají, tak pan Bolek nebyl tím člověkem, na kterého by se člověk mohl obrátit s nějakou radou. Bylo tam více těch, řekl bych, excesů během těch jednání, kdy docházelo k nějakým hádkám, zvyšování hlasu. Nemusím to asi více přibližovat, známe to tady zastupitelstva. Posledním takovým kamínkem nebo hřebíčkem do rakve bylo jednání u dolů ohledně parkoviště kvůli výjezdu právě z obce, kdy jednání pana Bolka bylo naprosto pro mě teda, jak říkám, posledním hřebíčkem. A řekl jsem si, že opravdu tak to nemá smysl, aby takový člověk, který ke všemu se staví jenom tak negativisticky, kritizuje jak práci dnešního vedení obce, tak minulého vedení obce, tak práci všech zastupitelů, tak projektantů, všechno je špatně a místo, co by řešil konkrétní daný problém, který měla ta stavební komise řešit, tak zhodí celé jednání, zhodí celé vedení obce, celou stavební komisi i před lidma z veřejnosti, které se toho jednání účastní a si klepou na hlavu jakoby a jenom povrtí hlavou, co, jakým způsobem vlastně ta stavební komise vystupuje a jak my jednáme. Takže proto jsem vznesl tady ten námět na jednání rady, že si myslím, že by bylo vhodné vyloučit pana Bolka ze stavební komise, radní to schválili. Jak říkám, stavební komise je poradní orgán rady, takže jsme ho vyloučili pana Bolka. Nikdo do stavební komise nenominoval, nominoval jsem ho tam já po dohodě s paní Prasličákovou, kdy jsme si řekli, dobře, furt se mu zdá, že něco je špatně, ať má možnost, teda ať je u toho. Byl jsem z toho zklamaný, z toho, jak tam vystupoval v té stavební komisi, očekával jsem nějaké zlepšení v jeho přístupu, nedošlo k tomu, takže, jak říkám, byla to moje dobrá vůle, že jste v té stavební komisi Honza Bolek byl, jak víte, kandidoval do zastupitelstva, nedostal se. Chtěli jsme ho vzít do té stavební komise, protože pořád se mu něco nezdálo, takže ať může být v té stavební komisi, ale jak říkám, nefungovalo to podle mých představ ani podle představ rady, takže jsme ho zase vyloučili. Já si myslím, že je to plně v pravomoci rady a spíš si myslím, že já se zase setkávám s názorama, že jsme udělali chybu, že jsme ho tam vůbec brali a dneska už taky vím, že to bylo chyba. No takže asi tolik k tomu z mojí strany. Děkuji. Já ještě něco další, ještě pan Bolek se chci tomu vyjádřit. Když teda se to už dostal vůbec jako na toto jednání, tak já bych tomu, víte co, těch věcí určitě hodně, kdybych se měl jako k celému tomu, vlastně co se od toho začátku tohoto volebního období, co se týká té stavební komise, jako co se tam vlastně na všech těch jednáních projednávalo, tak to by jsme tu byli asi hodně dlouho a kdybych tomu měl jako objektivně podat informace rovněž, jo. Čili já to se pokusím jenom velice stručně. Myslím si, pane starosto, že jste to tu podal jako, a říkám to opravdu s přesvědčením a s čistým svědomím, že jste to tu podal jako neobjektivně, z vlastního pohledu a já připouštím, že to někdy mohlo být jako to jednání těch komisí, jakože
každý máme v té komisi nějaký názor, ale vždycky jsem se snažil být nějakým způsobem slušný a možná bych se měl sám říct, že často to byli jako kolegové ostatní z komise, kteří oni na mě zvedli hlas za to, že já jsem si dovolil mít nějaký názor. Potom uznejte, pane starosto, v další řadě, že jako často ty moje nějaké připomínky, jo, nebo postřehy v průběhu těch jednání stavební komisí byly vlastně oprávněné, jo. Ať už to bylo při té první komisi, kdy se jelo do terénu, tam vlastně k tomu křížku za Němcem, jako myslím si, že jsem se tam snažil podat objektivní informace z obnového případu, který se tu stal, když vy jste ještě na obci nebyl, jo? Tam se mluvilo o tom, že v podstatě o pár směšných metrů jako chodníků, o který tam oni vedli spor a chtěli by si ho jako přikoupit, ať si tam můžou parkovat auto a obec tam reprezentovala, že to jako neexistuje. Takovýto případ, že by to byl precedens a že bude vlastně lepší pro obec, aby to patřilo jako tady ten kousek pozemku obci kvůli údržbě, já nevím kvůli čemu všemu, i že tam bude v budoucnu chodník, ale když jsem tam zmínil takovou retrospektivu do minulosti, kdy se prodal chodník před kinem, jako, čili že si to protiřečí, vlastně to, co jste tam jako prezentovali, tak za to se na mě nezlobte. A buď možná buďte za to, pane starosto, rád, že někdo takhle objektivně se třeba snaží tam ty věci říct, nebo jsem tam prostě ti lidi, my už jsme byli nachystaní, že nějak z toho jednání odjedeme, ale v podstatě každý z těch lidí, z těch vlastníků měl úplně opačný názor a já jsem jenom jako v rámci zase nějaké průhlednosti, ať se tu nedělá nějaké rozhodnutí o nich bez nich, tak jsem tam navrhl, ať jako předběžně před těma lidma se vyjádříme, kdo teda s jakým jako postojem teda sama odchází a pro jakou variantu se přiklání, jo. Myslím si, že nevím, jako jestli na tom bylo něco až tak špatného, myslím si, že maximálně férový přístup, jo. A čili opravdu, nevím, vzpomeňte si na další komisi, potom nějakou x-tou další v pořadí, kdy zase tu nastaly nějaké organizace, jakože se bude kadeřnictví stěhovat do obecního úřadu a jako čili služby, které nesouvisí jako s administrativou obecního úřadu. Prosím tě, máš půl minuty jenom tak. No, já se omlouvám, já jsem to tu nechtěl takhle dalece rozvádět, ale opravdu mě mrzí, jako ve finále možná máte na to jako, já vám to neberu jako jo, máte na to asi právo, ale myslím si, že nejste, pane starosto, v tomhle objektivní a jestli se vám nelíbí prostě to, že člověk řekne, jako, a řeknu to opravdu znovu, to zopakuju podle svého nejlepšího vědomí a svědomí, jako, jaký má názor na danou věc, tak jako, víte co, to je spíš smutné, jako smutný příklad vás, jo? A pokud jste tu... Děkuji, Honzo, pět mě vypršelo, ještě, jo? Ještě řeknu takovou nejdůležitější věc. Děkuju. Takovou asi nejdůležitější věc, jo? Vy jste zmínil tu poslední schůzku s těmi občany na tom dolním konci ohledně toho parkoviště u potoka. Tak tam se jednalo vlastně o to, že my jsme, jak se mi teda posléze řeklo, že my jsme tam měli jet vlastně s tím, aby jsme těm lidem jako vysvětlili to, že tamto parkoviště být musí. Jo? Nicméně řeknu ještě takovou... Prosím tě, ale už mluvíš opravdu přes čas, tak já nevím... Ale jako je to říct. Důležité, jo? Ale tak když je to důležité, tak si měl říct to, co je důležité, tady si pět minut mluvil s prominutím o víš o čem, takže už ti beru slovo teďka, jo, nezlob se na mě, tak máš říct to, co je důležité, víš dobře, že na to máš pět minut, takže víte, děkuji ti za tvůj názor, ne, svůj názor si mohu říct, tu komisi opravdu ti. Provázejí takové, jako provázejí, byste no, teda... To nás životem provázejí, jako dobře, děkuji ti, děkuji, odebírám ti slovo, já, jo, děkuji, děkuji. Tak prosím vás, ještě někdo něco do diskuze. Já jestli můžu, já jsem úplně zapomněl, my chceme tu žádost otočit taky. A my sice máme na příští rok schválené prostředky, ale ty jsou na smlouvu, na ten areál, máme schválené do příštího roku.
ale to je na smlouvu, která už byla vysoutěžena loni. A já teď nevím, jestli to můžu použít nebo ne do té žádosti. Když budu žádat, tam jsou nějaké nedodělky, na co už nevyšly ty peníze. Že bude se třeba dokončovat, myslím, že tam bude zábradlí a já nevím co, už to nebude to velká suma. A teď my tam sice máme peníze, ale já si myslím, že nevím, jestli to můžu přiložit jako přílohu té žádosti, když už vlastně ta veřejná zakázka byla vysoutěžena. Ty chceš, no právě, to je to, co tam chceš dát, jako. Protože v podstatě ten zbytek dělá ta obec. Můžu to požádat zpětně, nebude v tom problém? No to asi bude. Jakože už jsme vlastně vysoutěžili, ale... Ale nevysoutěžili jste vy, vysoutěžila obec. To mi nevadí, však jo, vy byste byli ta veřejná správa, která nám přispívá, to je jako v pořádku. Ale my bychom měli být ten žadatel potom, když vlastně jsme to soutěž, když my jsme investor, tak bychom měli být žadatel. Ale jo, že byste to měli zase převést na nás, že? V tom případě, kdyby jsme náhodou dostali nějakou dotaci, tak by to museli přes nás. Ale my tam určitě musíme být žadatel. To jako, myslím, že je docela problém. My tam určitě musíme být žadatel. A pro nás není problém to, to je otázka drobných úprav a tu žádost podat znova vlastně. Na nějaké, že by to mohlo pokryt nějaké ty nedodělky nebo něco. A teď mě došlo, že vlastně, že už je to schválené, že já to nebudu moc tenhle ten přístup použít asi do toho dalšího roku, protože to je na rok 2007. A ty bys to měl zase z toho Zlínského kraje? Ne, to by šlo na to, že my jsme to měli v vlastně minule. A teď nevím, jestli, když to nebudu mít ten přístup. Když, ale já si tam napadu, tenkrát, když jsme to dávali dohromady, tak právě oni jako... Já jsem měla od nich takovou informaci, že hasiči pro ně nejsou sportovci, jako jo. To mi tam řekl jeden pán, jo. Jo. Takže přesto jsme to dávali dohromady, ale jako, ne, že to není takový sportovní spolek, jako jo. Už se nemusíme bavit do žádné velké částce, může to být na nějaké ty nedodělky, co to letos nevyšlo, jo. S tím, že zase ta spoluúčast obce je tam vyžadována ve vyšší alespoň jedné třetiny těch 20%, takže je to vlastně minimum 6,5% té celkové částky. Takovýhle příslip, když by byl, tak tam teoreticky může dostat odmání. Tak teď nevím, jestli... Jako, nevím, jak by se to potom zadministrovalo, kdyby to vyšlo. Tam je to opravdu o té spoluúčasti obce, jako veřejných prostředků veřejného zdroje ve vyšší jedné třetiny spoluúčasti, která je těch 20%. Tak já jenom, že když to nevyřešíme teďka, tak já to už tam nedám. No. Já jsem to zapomněl, že vlastně to asi nepoužiju, to, co máme slíbené na příští rok, tím, že už je to slíbené, tak to do té žádosti, do té dotace na příští rok nemůžu uplatnit. Je pravda, že v podstatě v letošním roce se udělá jenom část, jo? To znamená i to, co dělala ta obec, jakoby, jo? Tak je vlastně pořád jenom část, že? Takže teoreticky, protože se v tom by nemuselo pokračovat, bychom to mohli uzavřít a jakoby ukončit tu smlouvu, kterou my máme, jo, s tím, že třeba by se mohla zaministrovat ta nová smlouva, ale jakože na vás. No, jo, já ale víceméně potřebuji jenom je to, co nám je fotbalistí. Příslíp, jenom příslíp, že kdyby náhodou dotace vyšla, takže obec přispěje jednou třetinou spoluúčastí. Takže mluvíme o jedné třetině z těch 20%. Takže 6,5% celkově nákladů. No, to by to mělo být, ale myslím, narefinované i finančně. Čas? My jsme to ale ne, nebo když jsme to schválili do loni, letnu. Neskončilo vám to toho 13. prosince? Já to musím podat do konce listopadu. A když jsme to teda schválovali loni, tak tam byla, dorožně jsme to dali textově, už to bylo před rokem, jedna třetina vyše spoluúčasti, bylo tam slovo minimál. No a ty dvě třetiny byste dali z čeho? No tak já tam, já nevím, jak to uchopit, jestli tam můžu napsat, že nám vlastně přispěl kraj nebo ne. Já to tam asi napíšu, že nám přispěl, ale nevím, ty prostředky do toho asi nebudu moc počítat. Ale pořád mluvíme o dvou třetinách z 20%, takže 15%. Když bychom žádali, teď už bych nežádal žádnou velkou částku, nějakou rozumnou částku. No a vy jste schopni ty dvě třetiny dát z těch svých peněz? Něco určitě dát může, teď je otázka kolik. No. Jakože jestli prostě jestli chcete přislít, tak prostě normálně jako na těch 20%. To si taky myslím, že by se měl dělat, protože vy stejně nic nemáte. No právě. Tak jako určitě jsme se na tom nějak podílet, když by teďka už byste jen zložili. No ale nebyl to zase taková velká částka. Jako nebyla by to velká částka, určitě tam teďka nebudeme tam žádat nic velkého, jde to o ty nedodělky. Já si myslím, že bychom žádali dohromady o milion a spolu často v případě 200 000.
podstatě. Teď je otázka, jestli to dostaneme, to už je potom druhá věc. My bychom vlastně v podstatě teď mohli schválit příslip na těch 200 tisíc, jakoby, tak na... Řekněme do maximální výše, kdybychom schválili do maximální výše a nikdo neříká, že to nebude méně. Já nevím, musíme si probrat, co do té žádosti napíšu, no. Ale myslím si, že kdyby se schválilo 200 tisíc, takže ty hlavní nedodělky by nám to pokrylo. Takové ty, co... Jak se bude muset ještě něco dodělat, prostě třeba to zábradlí, nějaká ta střecha, ten sklad a takovéhle věci. A když už by to vyšlo, tak on samozřejmě napíšem, ať je to... Ať je to a termín je 30. listopadu. Ten termín je právě teď a mně nedošlo opravdu, že sice máme schválené prostředky, ale tam asi napsat nemůžu, jako tu spoluúčast veřejné správy. Takže mám formulovat nějak usnesení. Tak se ptám, jestli jsme schopni to teďka ještě schválit, nebo jestli tam s těma prostředkama nepočítat prostě. Ale jo, tak schválme to, takže necháme to tak, jak to mají tím sportovci a předpíšeme to. Tady to dáme schválit. Tady to vyřešila. Ale schválil bych radši to částky. Bavíme se o té spolučástce. Bavíme se o té částce radši, ať fakt ty 4% jsou zcestné takové, potom se nám nestane zase, že to bude 500 000 korun. 20%. Jestli se můžeme bavit o 200 000 třeba, že to bude mířit na ten milion, tak to vyjde do milionu a spolučást teda do 200 000. To je to maximum. Já bych to teda nejradši dala normálně zase pod ten bod těch hasičů, jestli by vám to nevadilo. Že bych to nenechala význam, ale dala bych to normálně. Jo, určitě, kamkoliv. Já jenom přesně mi teďka došlo, asi zloužila poslední chvíli, že... Takže abych to přečetl, zastupitelstvo obce Zašova schválilo poskytnutí finančních prostředků ve výši 200 000 korun na pokrytí vlastních zdrojů k dotaci pro jednotku pro sbor dobrovolných hasičů Veselé v případě poskytnutí dotace. Jo. Stačí to takto? No. Myslím si, že určitě. Na dokončení. Klidně můžeš použít to usnesení z toho bodu 2.1 nebo 2.2 a jenom trošku upravit částku a tam může to vyložit na areál a všechno. Jo, už jsem to přepsal. Takže čtu znovu. Zastupitelstvo obce Zašova schválilo poskytnutí finančních prostředků do výše maximálně 200 000 korun SDH Veselá na pokrytí vlastních zdrojů dotaci na dokončení sportovního areálu. Veselá. A ty to budeš mi nazvat jako dokončení sportovního areálu? Já to budu dám jako druhou etapu. Já bych to měl jako druhou etapu. To nepůjdu, jestli by to šlo formulovat jako druhá etapu. 470. Je to zase opravdu jenom v případě, že by vyšla dotace. Jo, samozřejmě. No, což je tam obsaženo v tom usnesení. A když dotace nevyjde, tak bude se bez střechy a bez zabavit. Když dotace nevyjde, tak počítám s tím, že příští rok, my samozřejmě počítáme s tím, že tam příští rok bude něco dodělat. Teď budeme špekulovat, jak to vyřešíme příští rok. No. Samozřejmě, že počítám s tím, že obec už schválila a že příští rok obec nebude schvalovat na areál nic, kromě těch kruset, třeba se tam vedle. Protože obec už schválila před těma třeba měsícama to předfinancování. Takže na ty naše, nechci říct objekty, já nevím, jak to nazvat, že to... Předfinancování zemních prací. No, to bylo tohle. Ale kolik bude celková částka, jako ten areál, kam se to vyšplhá, nebo jak to záleží, záleží, do jaké fáze budeme chtít dostat z toho projektu. No, teďka my potřebujeme dokončit, třeba to zábradlí je takové, že by tam prostě být mělo. Tam je zle zábradlí, to nikdo nesklouzí. Přesně tak. Tak to možno bude to nejvyšší. My nevíme prostě do jaké fáze ho chceme dostat. Jo? Nebo my zase prostě budeme příští rok si bavit o tom. Příští rok potřebujeme dostat do fáze, aby jsme ho zkolaudovali. No. Tím, že zase je dobře, to je jaká fáze? Či potom ještě bude další fáze, nebo další etapa, nebo jak? Myslím si, že tam je zkolaudovat bez toho zábradlí, ale... Já jestli i můžu, tak v podstatě tam je ten projekt za těch 3,5 milionů, co vlastně ta obec má nachystané do toho příštího roku a předpokládá se, že tohle to se všechno udělá, ale není v tom to zábradlí. A v podstatě tohle, co se dělá, tak by bylo součástí té dotace, jo, to, co by se mělo vlastně dělat v tom příštím roku. To znamená, že vlastně, kdyby ta dotace vyšla, tak obci ubude těch z toho 3,5 milionů ta dotace. Rozumím tomu myslím dobře? Si, myslím si, že tam ale všechno není, že v tom projektu není třeba to zábradlí. No ano, není, jo, no, ale jako... Tomu schválené. Jo, jo, ale tak my ještě teď schvalujeme na tady to ty drobné věci, ale pořád bude ještě ta, by byla dotace,
jo, která vlastně by měla být obsažena v tom dokončení toho, co máme za těch 3,5 milionů. Chtěl jsem, jestli jsi se rozumím. Nicméně, já si myslím, to, co uděláme za toho 3,5 milionu, to my skvalujeme. Tam není problém. Kromě toho, nevím, jestli tam narazí. A tak tam, když tak dáme zábranu, že se tam nechodí. Tam se to může udělat, jo, tam je udělána betonová zeď a je myšleno, že by se to, ten chodník udělal povrch až tou betonovou zdí a pak zabrání. Když prostě zabrání nebude, tak se to nebude dosypávat až povrch po té betonové, nechá se to níž, aby zabrání nemuselo být. Jo, takže ono je to jakoby takové variabilní. Každopádně, když by vyšla ta rotace, tak za relativně 20% spoluúčastí jsme schopni ten projekt prostě posunout dál, takhle bych to řekl. No. Takže ty chceš ještě dělat vlastně jakoby nástavbu? Chtěl bych udělat nástavbu, kdyby to šlo, za 20% těch nákladů. Když to prostě nevyjde, no tak ta nástavba nebude, to je příští. A ta nástavba je v podstatě pořád jenom o tom, že tam bude to hřiště jako takové. Nezachází to do vlastně do těch ostatních objektů, tak vlastně tom jsou sociálky a podobně. Z toho původního projektu bychom vybrali nějaké věci, co se nerealizovaly a zkusili bychom je realizovat v té druhé etapě za tu práci. A to znamená, ale ty sociálky jsou na majetku uházené. Ty jsou, té budovy by se to asi netýkalo. Té budovy jako takové. Jo. No a proč se zkusit dát tady je, že? Házené. No. To je horší, jak tady fotbal. Prosím tě, tak můžeme to teda, můžeme hlasovat tady o tom. Zastupitel, kdo je pro, aby zastupitelstvo obce Zašová schválilo poskytnutí finančních prostředků do výše maximálně 200 000 Kč SDA Vesela na pokrytí vlastních zdrojů dotací na druhou etapu sportovního areálu Vesela? Tam je napsané na pokrytí vlastních zdrojů dotací. Takže je to tam obsaženo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 je pro. Kdo je proti a zdržel se? Má se zdržet. Děkuju a mluvám se, že tak na poslední chvíli. Mě to prostě vůbec nevím, že v té dotaci to budu potřebovat. Nebo že to je působný pro. Dobře, tak děkuju. Jestli prosím vás nikdo nemá nic do diskuze? Já bych se zeptal, prosím vás. Na začátku jsem si musel chvíli odskočit. Někdo se ptal na tu reklamaci cesty za Pavelky na začátku, nebo ne? Neptal. Tu fázi? Neptal se nikdo. Aha, tak jestli já nevím, jestli k tomu můžete něco říct, nebo ne? Můžeme tomu říct. Nemáme stanovisko toho právníka ještě zpracovat. On vrátil dokumentaci a tam skočil. Jak jsi tu byl tehdy, jak měl ten právník učenou tu dokumentaci, takže pracuje na tom, stanovisko nepřišlo, takže čekáme na stanovisko právě. Já si přijde, nebo jak to vlastně bude, pak se to dáme skoro 3 roky. No. Jo, a furt jsme na vodě. No. Jo, tady se je spousta věcí, které se rozseknou během 10 minut a no, jako a cesta je necesta, jo, tak to spravme, ať se to zprovozní, ať je to funkční a když teďka přes zimu, že to nemá smysl, to budeme zaspalit. Jo. Takže do konce měsíce říká Anička, že není to vydiskutované s ním, ale já předpokládám, že už musí přijít každou chvíli. Takže máme ty posudky, jo, mě by zajímalo i třeba, kolik stály už ty posudky, a je toto všecko, jo, jak to, kolik to všechno stálo. Můžeme ti to zjistit samozřejmě, samozřejmě, že to něco stálo, že jo? No já si myslím, jo. No my jsme to zadali, tak jsme se vždycky ptali, jestli to chcete, aby jsme to udělali. Zjistíme cenu, jo, teď jsem se na to nadal, prosím tě, kolik stálo na posudky. Jestli bych mohl k tomu prosím vás doplnit, já jsem teda byl zhruba před měsícem, jsem byl několikrát za panem starostou jednak kvůli tady téhle akci a i kvůli dalším věcem a mě trošku zarazilo, že teda minule v té Veselé mi to připadalo, když o tom, o tady tomhle problému byla diskuze mezi vámi zastupiteli, že to bylo takové jako, že se tam prezentovali vlastně co dělat v téhle věci jako takové dva extrémy, jo, jakože buď teda se pojďme soudit a byli z toho lidi zaskočeni, jako že nebo bylo cítit jakési obavy, co teda se stane, když se budeme soudit, jak to dopadne a na druhé straně jsem cítil, jako, že zase jakoby možná nedělat nic, když ta cesta jako lesní cesta je to dobré, jo, takže takové dva extrémy. A já jsem potom
bohužel jsem se k tomu už minule nedostal, ale připadá mi ještě jako logické a možná i vhodné jít takovou zlatou střední cestou a co se teďka jakoby jí nabízí, že by pojďme udělejme to, víme, že prostě tam někdo, nebo logicky to asi cítíme, že jako každý z těch zúčastněných, bohužel, jako přiznejme si to, má trošku tu chybu jako na své straně, že? A jedno stavební dozor, něco stavební firma, možná obec, ale zkusme, dobře, nechoďme do toho extrému, že se půjdeme hned soudit, zkusme napsat o tom nějaký článeček, jako do nějakého, už jsem to říkal panu starostovi, kde popíšeme, jako co se stalo, konec konců i město Valašské Meziříčí, které vlastně má docela trvalé problémy jako s bazénem a bude o to stát asi hodně peněz, nebo prostě minimálně mu to dělá strašné starosti, tak něco se nepovedlo, je to normální, že se něco nepovede, ale tady já tady cítím takovou, jako, že choť ať už těch zúčastněných a bohužel možná i trošku ze strany obce, tak to je jako, že se to furt přihazuje jako horký brambor. Zkusme to trošku, když to tak řeknu, medializovat, řekněme, že to stavil ten a ten, není na tom nic špatného, že pro obec třeba dělal dozor ten a ten, nebo to ani nemusíme dělat, ale jenom řekněme tomu dozorový té firmě, dívejte, my to můžeme udělat, jsme jako trochu naštvaní na vás, jako zkuste k tomu přistoupit aktivněji, my si takhle jim to sdělit, zkus ty stavební firmo se chytit jako za svědomí, jo, jinak my když přistoupíme k tomu, že to budeme nějak medializovat, tak tobě to jako na pověsti nepřidá. Tohle jsem chtěl, myslím si, že obec by to nestálo prakticky nic, mohlo by se ten přístup jejich ze stavební firmy, případně dozora a vlastně i projektanta by mohl se rázem jako otočit, už by nemuseli být si myslím tak laxní, mohli by se podílet na případné nějakém odstranění vady. A vlastně obec by to nemuselo stát nic, jako, jenom jde o to jako být trošku důraznější a zkusit to. Jo? Mě trochu mrzelo, že se to přehodilo jako na právníka, kdo ví, co od toho právníka vlastně jako dostaneme a on to nebude dělat zadarmo. Že? Tak jestli ještě poslední dotaz, no. Kolik si myslíte, že ten právník jako za tyhle služby nějaké bude chtít asi? No? Nevím ještě, už je to v běžných sazbách, které mají ty advokátní komory stanovené, takže si myslím, že je to běžná sazba. Dobře, hodinová, děkuju. A jestli není žádný další dotaz do diskuze. Mohl bych se zeptat na váš názor, jako jestli byste mohli zkusit jako tohle řešení? Můžeme o tom uvažovat, nicméně mi to přijde dost nešťastné, jakoby taky, protože nemáme, jak jsi sám řekl, tak něco mohla udělat i ta firma, pochybit, v něčem pochybil projektant, v něčem možná stavební dozor, v něčem možná obec, takže je to hrozně sporné, jestli bychom je když napadli, aby oni neřekli potom, že je to nějaké křivé svědectví. Můžu to pozjišťovat, ještě se poradím třeba s tím právníkem. Dobře. Děkuji. Jestli není žádná další zadání. Můžu jenom takovou menší připomínku. Pán, vždycky před týden před zastupitelstvem dostaneme half do mailu. Mají problém se v tom vyznat. Jestli by aspoň zápisy z rad, my jsme mohli dostat třeba po měsíci. Teďka jsme dostali vlastně v pátek zápisy z rady z 3 měsíce zpoždění. Tři měsíce? Ano, 18.7. To je asi rekord. No, 18.7. ale jako to. Vím, že ve veselé se už schvalovalo rozpočtové změny, které ještě nikdo vlastně nedostal. Jo, tam bylo právě ty pěstební činnosti, ty nárůsty, co 4 dny 200 tisíc, jo. Jo, tam kdyby se dal aspoň ty zápisy zrát nějak urychlit, až je toho strašně moc. Omlouvám se, tak to musíme zlepšit samozřejmě. Děkuji. Tak jestli není nic dalšího ve diskuze. Tady ještě, jak se to vyvíjí se strategickým plánem. Už bude to dokončený strategický plán. A co?
No. Jo, už bude strategický plán hotový v brzké době. A ještě taková prosím vás možná zásadní věc, když jste do toho roku natukl, týká se to toho parkoviště, tam dole vlastně, u toho potoka, u toho vlakového nádraží. No a prosím vás, já jsem vám teda ohledně toho mi posílal asi předevčírem e-mail a tam já to asi se pokusím nějak připravit do nějaké další schůze zastupitelstva, ale tady jenom jako teďka velice zkrátce řeknu, že jako mi to připadá velice nějak amatérsky připravené ten projekt z toho hlediska, že vůbec nepamatoval na to, aby se tam vlastně no to dobře, já tě asi přeruším, nezlob se na mě, ten projekt nepřipravovali amatéři, ale tam máme autorizovaná firma, takže... Já říkám z tohoto hlediska, kdy v současné době tam, řekněme, 30-40 parkovacích míst, nebo ta kapacita, a jsou to realizaci tam nebude žádné, a je tam travnatá plocha mezi tou odsunutou kolejí a tou hlavní silnicí. Už jsem se ti k tomu vyjadřoval, jsou to parkovací místa pro firmu Vapol, pan Vachník bude si svoje parkovací místa řešit jinak, nás to nemusí zajímat, my si musíme vyřešit těch pár aut pro ty, které budou chtít zaparkovat, když přijedou k tomu vlaku, takže ty budeme řešit. Ty ten projekt neřešil, protože i když jsme na to upozorňovali, takže oni neřešili, už nechtěli ten projekt prodražovat, protože už tak to vychází draho, takže to nechtěli prodražovat, stejně bychom to museli platit my, takže toto my si pořešíme. Jo, jestli chceš připravit do něčeho, něco do příštího zastupitelstva, prosím, myslím si, že ale už bych toto dnešní zastupitelstvo ukončil tímto, pokud nemáte nikdo nic zastupitelů proti tomu, takže si dovolí prohlásit dnešní zasedání zastupitelstva ukončené 18.38. Děkuji.